Léto je za námi a máme tu opět začátek září, se kterým je spojeno již tradičně i vítání nových včeliček do našeho úlu. V pondělí 2. září 2024 se na základní školu u Picelány dostavilo celkem 46 nových prvňáčků. Ve škole je přivítal pan starosta, pan ředitel, paní učitelky a spolužáci. Nechyběly ani paní učitelky z mateřské školy, kterým se poděkovalo, jak připravili děti na vstup do školy a další hosté. Nové včeličky si na památku odnesly kšiltovku, balónek a lánskou taštičku, ve které našli vše, co se jim bude hodit v rámci docházky. Slavnostní atmosféru podpořil taneční kroužek pod vedením Hany Dětkové. A jak se noví prvňáčci ve škole budou mít a co je čeká? Tak to se dozvěděli z vtipného uvádění od deváťáka Petra Pajmy a páťačky Verči Vlčkové. A co tu děláte, že nejste radši doma? Jo, bylo jim už 6 a v 6 škole malá. Ticho, vy něco slyšíte? Já teda ani ne. V programu nesměla chybět ani lánská hymna, kterou zaspívala děvčata z 5. třídy. Potom už kroky našich nových spolužáků za doprovodu deváťáků směřovaly do krásně připravených tříd společně s třídními učitelkami Hanou Dětkovou a Ivou Folcovou. Schodem školní družiny seznámili děti i rodiče paní vychovatelky. Myslíte si, že jste do školy pořádně připraveni? Máte z něčeho obavy? Určitě jsme připraveni a obavy nemám. Myslím si, že děti v první třídě jsou radostní, šťastní a hodně se těší. Moje dcera se těšila už měsíc, odpočítávala si, kdy půjde do školy. Takže my určitě jsme naladění pozitivní a určitě bude všechno klapat. Já si myslím, že jsme připraveni. Malá se těšila hrozně moc, takže jako já počítám s tím, že žádný problémy nebudou. Maximálně s nějakýma novýma věcma, kterými jsme doma nezvládali. Já myslím, že jsme 100% připraveni, že jsme to nezanedbali, tu přípravu. A obavy asi úplně nemáme. Myslíme, že se začlení dcera v pohodě. Jak vzpomínáte na dobu, kdy jste sám šel do první třídy? No, to už je taky nějaký pátek, co jsem byl v první třídě, ale jako vzpomínám si, že jsem se taky těšil. Ale pak už to šlo trošku dolů a dolů, no ale... Věřím, že dcera to bude mít stejný rytmus celých 9 let. Na co se nejvíc těšíš ve škole? Já se nejvíc těším na matiku. Já se těším nejvíc na družinu a paní učitelku do družiny, až budem vyrábět. A co budete vyrábět? To ještě nevím. A už máš něco sebou v aktovce, jsi dneska vzala? No, jenom penál. A pak tam mám možná ještě nůžky, možná. A líbí se ti třída a paní učitelka? Jo. Co se ti tam líbí nejvíc ve třídě? Že máme ty košíčky a že nám ještě koupila ty popřeby. A v jaký třídě jsi? V Ačku. Co všechno naše nové žáčky v letošním roce čeká? Tak, naše žáčky čeká dlouhá jízda. Pro někoho ta jízda bude taková rovná, přímá, pro někoho možná bude s nějakými zatáčkami, s nějakými zádrhely, ale každý se dostaneme do stejného cíle. To znamená, děti budou umět číst, psát, počítat, takže o prázdninách už si přečtou nějakou tu knížku, napíšou babičce z prázdnin dopis, pohled, takže to je naším cílem. Co byste poradila rodičům prvňáčku? Především bych poradila, aby si nenechali ten začátek dětí utíct, aby skutečně s dětmi pravidelně pracovali a připravovali se do školy. Pane řediteli, prozradíte nám nějaké novinky ohledně školy? Tak dnes jsme přivítali ve škole 46 nových prvňáčků, které jsme rozřadili do dvou tříd a zbytek školy se může těšit na nové šatní skříňky a nový konvektomat ve školní kuchyni.
Mně nezbývá nic jiného, než popřát nejen prvňáčkům, ale všem láňákům hodně úspěchu do nového školního roku. A rodičům a učitelům přeji pevné nervy. Pro televizi ES Natálie Bydlová.